Ne tohle. Řeknu tohle. Nebudeš první před kamerou. Tak a teďko budu mluvit jenom já, protože on je uražený. Toto video je letadlo. Počkej. V tomhletom videu teda účinkují zase naše dvě dvojčata. Kdo neví, že my dva máme zase dvojčata, tak se mrkněte na video Double Twins. Ní ztroskotali zpět na naší planetě. Zpět na naší planetě. A neví, jak se dostat zpátky na třetí rovinu, teleportům a k tomu úžasnému životu, Který jste viděli ve filmu Double Twins. Není možná, abyste tohle neviděli. Taková klasa, kámo. Udělej taky něco. Ne, tohle to fakt ne. Alexi! Co to sakra bylo? Asi jsme spadli. Dobře. Můžeš být ven? Mám tam nohy. Počkej. Jo, dobrý. Kde to jsme? Co se sakra stalo? Asi jsme spadli. Myslím si, že jsme. Nemám tušení. Mám něco. Do pytle. Musíme rychle. Předek začíná hořet. Tam je štěrbina. Pojďme ven. Rychle. Začíná to hořet. Pozor! Něco jsem našel. Hej! Je tu někdo? Slyšíte mě někdo? Rychle, někdo tu je. Jestli jsi někdo byl naživu? Všichni jsou mrtví. Wow. Tak to bylo hustý teda. Ale proč mi říkáš Alexi? Nevím. Pust to znovu.